Ukáž, no. Já si kousnu a pak ho dojíš, jo. Kolik nás vybere? Pičo! Jeď! Tato dvojka, no. Dobrý! To nehoří moc. No to pak po časem to začne to. Moc to pak rozhoří. Pojď do nás! Vůbec se tý kremace, ty vole, neblbni. Bože, jak moje máma, ty vole. No tak nemůžu. No dobrý. Ale pěkně to. Ona to zná, no. Ty vole, ten do něj jde. Už ty pepřaný. Nedělej, vej. Hezky. Hele, šel do něj. Počkej mě.